Takže zavrací, čaute. To, co sa nám nepodarilo doriešiť na streame, tak to si momentálne dorýšime tady v tento let's play, který môžete sledovať. A nebudeme už robiť takú kravinu, jakú som spravil, protože sa to neoplací. Tmu máme jak nevím kde, nechcem být neslušný. Ale jako brutálna tma. Nevidím ani kde je Zetor, Zetor je tady. Musím si ho rozsvítit. Já tady mám totiž to mod na lepší tmu. Proto je ta tma taká vydatná. No, kde máme tu retas? Jako ta tma je brutálna, to jako si povedzme, že to je jako, že to je neskutečné. To jako vy, keď sa chcete v tej tme někam presúvať, ty kokos, tak to je extrém. Protože vy pred sebe nevidíte nic. A keď zhasne světlo, tak hotovo, nic nevidím. Aspoň takto si necháme rožaté světla, nech vidíme aspoň na cestu. Pracovné máme na šírku aspoň. Ale jako ty světla, to je brutál, ty vole, to... Keby jsme neměli dobré světla, kámo, tak nevidíme vůbec nic. Není šance, že bychom něco viděli. Dočak teraz ani vlečku nevidíme za to. Cez den bychom ju tam viděli, ale nevidíme ju. Až teraz sa objavila. Takže jako fakt ta tma je brutální, nevím či jak se volá ten mod, něco Dark Knight, alebo také něco se volá ten mod. Že jako fakt je tma, že tma. To jako je tma, počas které fakt, že nic nevidíte. Ty vole, kde je ta retázka?
No, už sa to pripojilo, super. Naštartované je. To je co povedať, abych táhal traktor. Ale my za tmy nebudeme robiť siláž, to vôbec to... Ja len teraz potreboval... Detect chain from vehicle. Dobre. No a dívajte, jak keď zhasnem. Začneme tady vysýpat, tak. Ale my spravíme jednu věc. Jednu zásadnú vec. Tento traktor si necháme len na takú cestnú prepravu a rozmýšľal som nad tým, že do pola by sme riešili tú druhú 120, ktorá nevím, či též má 155 koní, nevím. Musel bych sa podívať. Ale jakože... Ukáž. Ne, ta druhá má len 115. Takže to je paheň, to je načipované. Si robíš prd... Aj toto je načipované, tento vajčák. Aj to. Aj ten. To má 155, 161, má 155, 121 a 120 majú len 115 koní. No, že problém je tam ten náhon, že potom tam vzniká problém, to by som museli zobrať 160 alebo 161 už. Aby sa nám to oplatilo. Sto 160 má 155 a 161 tiež 155. No nevím, no. Každopádně, počkej, co jsem chcel, toto jsem chcel. Chcel jsem to, že půjdeme s Majorem odvést ty palety. Dojedanenky to kam jedem? Já štureta zase nechám tady někde příjemně.
Musíme si takto rozsvítit více, lebo nevidíme vůbec nic. Kde jsou ty jamy? Tady jsou. Retas nechám ne z této, ale z té opačné strany. Keby náhodou, aby to bylo hned dispozici, ta retas. Čiže z této strany. Nechám tu retas. Tak a valíme pro ten plaťák na družstvu. Tak rozsvítíme si takto dálkové. Nejlepší vidíme. To je sranda, keď vidíte iba strašně málo, že? Keď jdete skoro po slepu, ty kokos. A to si zeberte, že tu mapu poznám. Ale kámo, v té tmě je to brutál. Tak, keď prehodinkáme takto scénu, že vidíte čisto len traktor, tak to je brutalita, ty vole, to je, kámo, to je extrém jak svině. To je fakt, že extrém, ty kokos. Ježiš, tady je hon. Ty kokos, po té tmě je ty koky, kámo. Tak toto je jaký brutál. Si zeberte, že nic pořádně nevidíte, vidíte len kůštěk prostě té cestičky. Kdybych si takto rožal, tak vidím aspoň tu cestičku, vidím kam jedem. Ty kokos. A čo si zeberte, že my traktoristi takto v realitě jezdíme. Chápete, že jako... Člověk, ale jakože ty dálkové jsou trošku blbě spravené, protože to by větší okruh svítilo, co máme vyzkoušené z reality. A tady aspoň v dědině jsou lampy, to je výhoda. Že aspoň v dědině jsou lampy, dáte, že v dědině je aspoň nějaké světlo, no. Aspoň to. Aspoň, že je to světlo v dědině. Že to vám pěkně osvítí, ono osvítí prostě ten traktor. Ale já, že to celkem sranda, ty kokos, keď takto jede to prostě po tmě, to je neskutečné, neskutečné. Kam my streamujeme? To si robíš prdel, ne? Kamu? Ne. Nejede stream. Nerob, že... Ne. Ne, kámo, nestreamujem. Ne, kámo. To si robíš prdel? Ne, kámo, ne. Ne, naštěstí ne. Ty kokos, zase se lekal, že už streamujeme. Ty kokos. No ne, lebo...
Co? Ne, to jsem dneska streamoval cez tento nic, dobré. Já řeknu, že jsem včil streamoval, ty kokos. Což jako... Dívám, že... Co? A ne, to byl ještě starý stream, tak to nic. Já jsem ho neměl jen ukončený na onem. Já jsem ho na OBSku neměl ukončený ten stream, ty kokos. Já jsem ho zapnul na OBSku ukončit ten stream, ty kokos, dobré. Ale ukončený byl, takže jako pohoda, no, nic se neděje. Kokos, ale takto v té tmě to je úplně ty kokos zážitek jak svině. To je inačí, one, inačí záhul, kámo. Tady už lampy končá, takže... Takže pomáli. No na družstve zata lampy nemáme. Na družstve zata lampy nejsou. Tady plaťák. Jak musíme si rozžať zadné světla, pracovné. Kokos, to je inačí halus takto natáčat. Ty vole, to je inačí brutalitka, co vy na to? Záhoráci, záhoráčky. Měsíček nám pěkně vykouká. Tady lampy na nás už svítí. Kokos poslepačky odbočovat, to je jiná halus. No to si zeberte, že ve hře je len 7 hodin večer. A to má jak v pytli. Tomu sa říká sranda, keď jedete pod tmy a nic nevidíte, ty kokos. Akorát co majáček trošku osvicuje okolí. Ale jinak nevidíte vůbec nic, ty kokos. Ty vole, to je jináčová sranda toto. Ještě tam nebyla odbočka. Byla jen do role odbočka. Máme tu odbočku. Tady je reálná odbočka. Tady. Kokos, to je jiná halus za tmy, ty brďo. Můžete si představit, že bychom takto jezdili v některých, na některých streamoch?
tam je pekáreň. Co? My kam jedeme vlastně? Počkat, kam jedeme? Dobré jedeme, dobré. Ne, to tam bylo oné, ikonky, žumpy. To nic. Takže taky nočný let's playík. Abyste viděli, jak vypadá mapa Chvojnice za úplnej tmy. Že to je úplná sranda, ty vole, za úplnej tmy prejíždět. Asi zeberte, že já jsem si takéto jazdy zažil v realitě. Ale ne po Chvojnici, ale po okolí Sobotišťa. No se zdaví, koľko tých palet tam naložíme, ty brďo. No co, ještě se nám spávne něco? Kož. Podíváme, či se nám ještě něco vyrábí. Tož to. No, tady se nám vyrábí cukr. Tady se nám vyrábí kameň. Tady nic, lebo mléko nemáme. Toto se bude rušit. A, už máme vybrané, takže už nic se včil. Včil se nic nám tam nevyhodí, takže my ty palety můžeme aspoň někam odvést. Alebo můžeme toto spravit tak, že ten plaťák necháme tu. A keď něco zase sa pridá, tak aspoň to tam bude. Lebo nemáme to kam odvést, lebo pekáreň... Počkaj, pekáreň máme? No jo, lenže tady jsou špeciálně upravené recepty v pekárni. Tady není obyčajná pekáreň a my ani nemáme kupenou pekáreň. Múka, cukr, mléko, kvasnice, no. Takže tam tím pádem bohužel, no. Takže asi tak. No takže dnešní let's play jste si aspoň trošku užili Chvojnicu ve tmě. Což je aspoň taká sranda, že ve tmě to zaujímavé tež. Keď prostě vidíte len takto trošičku, alebo si rožnete dálkové a vidíte tež úplně prd. Respektive 0,0 nic. Jak to my rádi říkáme, 0,0 nic. A tady je ona, tady je ta zkratka, ukaž, pojď na ní, pojď.
Trefil jsem zkratku, yes! Držať sa zkratky a za chvíľku sme na farmě. Za chvíľku sme na minifarmě. Už tam budeme. Už tam jsme. Ještě ne? Skoro strom. Skoro jsem trefil strom, ty vole. Pomoc. Ještě tam nejsme. Už jsme na minifarmě, ne? Už jsme na minifarmě. No ukaž tento jak svítí. Ten má lepší světla. Ten má lepší dálkové. A tam ani moc veliký rozdíl není, akorát že ty dálkové jsou také ostrejší, no. No, ty dálkové jsou ostrejší. Mně nerobí problém ani za tmy jezdit, já jsem aj v realitě jezdil za tmy. Či už s traktorem alebo aj s nakladačem, takže já jsem zvyknutý. No ono by sa dalo silážovať aj za tmy, lebo však máme pracovné svetlá. Vyskúšame kúštek. Môžeme vyskúšať. No dá sa aj zatmiť, ty brďo. Kokos, nechápem, jak je možné, že ta rezačka tak valí, ty kokos. Tento Zetor Fest nevládze, ty brďo.
To je jaká halus, ty brďo. Kámo, na trojke nestíham, teda na dvojke nestíham, na trojke áno. Zastavili sme a už je problém, už sa nerozjedem tak rýchlo. Trošku má ten Zetor problémy. Aj keď má 150 koní, tak má problémy. No nic, nafúkame túto fúru a pro tento let's play to bude všetko. Takže komu sa let's play ľúbil, pacni tam paleček hore. Kto ešte nemáte odbier, tak odebírajte. Mňa a tých, ktorých väčšinu na streamoch dávam do chatu. A kto by ste chceli mi nejak podporiť, link v popise. A kto by ste chceli mať videá z kúrej, tak môžete kliknúť tlačítko pripojiť sa a tým pádem si zaplatíte eurové členstvo, pri ktorom budete mať videá primárne z kúrej oproti ostatným. Väčšinou je to tak o deň, o dva z kúrej, takže aj to je niečo. Poďme, šup. Pap, čup, tralala, poď, devčico. Počka, nejsme plní? Ty vole, my jsme plní. Já řeknu, co ona nechce už šoné sypat a my jsme plní. Ty brďo. No pěkně. Tady tudy. A najít tu odbočku potom. Na ten posed. Tu je, tu, sorry. Tak to je jiný ďábel, táto 155 koňová beštia. To je jiný ďábel. Počkaj, my sme už prejeli jamy.
Sakra, ja som sa sekel. Do prčic. Ja som sa zasekel. Ja som sa normálne zasekel, ty vole. Ani dopredu, ani dozadu. No to bude trošku problém. Protože my jsme tu zaprítí. Cikoky. Tady je problém, že my jsme kolesem sa zapreli. Jediné, co môžeme spraviť, je ho trošku ždúrnuť. Dobre, posledná vec, ktorú spravíme pred zajtrajším streamem. Čiže dobiehnite o 11 hodinách na Livando. Tento let's play zase vychádza v noci. Takže kto ho sleduje, tak ho môže sledovať aj v sobotu. No počkaj, vyskúšam. S tým, že tí, co to sledujete v sobotu, tak dúfam, že to sledujete ešte pred 11 hodinu. Tým pádem dorazíte na live o 11. Ty vole, ja ho nepotlačím! Nepotlačím, ale ani nepotáhnem, protože ja ho nemám jak potáhnuť. Zeberte si, že kedysi hento hopováka tahávali títo 7-7. Ja môžem spraviť jednu ešte vec, ja to môžem odpojiť. Tým pádem on sa pohne. Áno, tým pádem on sa pohne. No a teraz je jediná možnosť. A to je taká, že skúsime vieriť Zetoru. Uvidíme. Skúsime vieriť 7-7 Turbo, ktorá má 81 koní, že to dá. Že s tým opovákem pohne tam, kam potrebujeme, a že ho vysypeme. Tak vycúvať to je jasné, to je jednoduché, ale potrebujeme prejeť celú jamu. Ja bych vyskúšal jednu vec. Na to takú, že jak si tá 7-7 poradí s plným vlekem. Ale
Jak si s tým bojuje hore kopečkem. Bojuje. Na rezačku máme tá je hore, že? No uvidíme. Toto má výhodu, že aspoň to má pre ní náhon. Oproti hentemu, no. Takže vyskúšame počkať. Napadame prední náhon. No a vyskúšame. Ten čo robí? Kam ide? Kam letí? Do prčic, nabúral som do dňa. Kokos, zala je v tej tme, to halus. Dobre. Budeme aj končiť, takže... Jak som už říkal, víte, co máte robiť, hodiť odbier. Kto chcete mať skôr videa, treba si zakúpiť členstvo. No a... Ja ho idem ešte zastaviť, lebo tu hučí zbytečne. No, dobre, super. Takže, co som tu chcel? Kto nemáte ešte odber, tak placnite odber. No a... Buďme sa na live cez deň o 11. O 11. na YouTube pokračujeme v nočnej siláži, jo? Tak sa majte krásne, píšte básňa. Čus, papa.